Gymnázium a střední odborná škola v Novém Míčíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál kod 98 se věnuje dynamice, a konkrétně třecí síle na vodorovné i nakloněné rovině. Zadání první úlohy jak velkou silou musíme působit na bednu o hmotnosti 50 kg při posouvání rovnoměrným pohybem po podlaze, je-li součnitel smykového tření mezi bednou a podlahou 0,4 ze zadání je zřejmé, že se ptáme na velikost síly. Víme, že posunujeme těleso o hmotnosti 50 kg. Jde o rovnoměrný přímočarý pohyb. A dochází ke tření se součnitelem 0,4 desetiny. Jako vždy si vypíšeme hodnoty a neznámé. Otázkou je, velikost síly, tedy F je pro nás neznámá. Známými hodnotami je hmotnost, M se rovná 50 kg. Víme, že jde o hmotnost bedny, kterou máme posunovat. Další známou informací je, že jde o rovnoměrný pohyb, tedy rychlost je po celou dobu konstantní, neboli zrychlení zde je nulové tedy výslednice všech sil musí být nulová. A poslední známá informace jsou činitel smykového tření 0,4. Jaké síly působí na těleso, které chceme přesunovat? Pokud je těleso v klidu, tak na něj působí tíhová síla. Reakcí na tíhovou sílu je odpor podložky, stolu či země, a tento odpor je zprostředkován silou, která je stejně velká jako síla tíhová. Proto se podložka nějakým způsobem neprohne, proto těleso nevzlétne, ale je v klidu, v rovnováze na podlaze, stole. To záleží na zadání. Jak se změní situace, pokud uvedeme těleso do pohybu? Naše síla, kterou působíme, je zde označena zeleně a jedná se o sílu F s indexem P. Ve chvíli, kdy rozpohybujeme těleso, začne na něj působit třecí síla, která brzdí těleso proti právě směru pohybu. Naším úkolem je, aby pohyb byl rovnoměrně přímočarý. To znamená, aby součet všech sil, které působí na těleso, byl nulový, tedy aby neexistovala výslednice nenulová s určitým zrychlením. Protože už jsme si v minulém obrázku ukázali, že tíhová síla FG a síla odporu FR se vyruší, tak abychom zaručili, že výslednice všech sil je nulová, tak musí platit, že námi působená síla FP je stejně velká jako síla třecí FT. Zde se ještě podívejme na celkové shrnutí. Celková výslednice sil je rovna rozdílu námi působené síly a třecí síly a také rozdílu. Reakce podložky a tíhové síly. Tyto dva rozdíly spolu sečteme. Protože víme, že rozdíl odporu podložky a tíhové síly je nulový a zároveň musí být i rozdíl námi působené síly a třecí síly nulový, pak je zřejmé, že výslednice je nulová a pohyb je rovnoměrně přímočarý už stačí jen úlohu vyřešit kvantitativně. Tedy víme, že musíme působit stejně velkou silou, jako je síla třecí. Třecí síla je součin, součin telesmikového tření a m Dosadíme hodnoty, které známe z zadání a máme výsledek pro třecí sílu 200 N, což je stejně velká síla, jako musíme táhnout těleso. Úloha druhá. Kvádr položený na nakloněnou rovinu, svírající s vodorovnou rovinou úhel 30 stupňů, se pohybuje rovnoměrně přímočaře. Vypočtěte součnitele smykového tření mezi kvádrem a rovinou. Co nám říká zadání? Tentokrát pracujeme s nakloněnou rovinou, jejíž úhel sklonuje 30 stupňů. Opět se jedná o pohyb rovnoměrně přímočarý, tedy bez zrychlení s konstantní rychlostí. Úkolem je vypočítat součinitel smykového tření. Jaké síly působí na těleso na nakloněné rovině? První silou je síla tíhová. Ta míří vždy s vysledou, což je vidět na obrázku. Těleso se pohybuje po nakloněné rovině, která působí odporovou silou, což je nutné, jinak by se těleso propadlo dovnitř této nakloněné roviny. Tíhovou sílu nyní rozložíme do dvou složek: do složky tečné a normálové. Normálová složka bude kolma k nakloněné rovině. A tečná složka bude rovnoběžná s nakloněnou rovinou, ovšem obě tyto složky budou mít působiště v těžišti tělesa. Právě na obrázku vidíte sestrojení všech rovnoběžek. Zde již místo tíhové síly svislé vidíme její dvě složky. Vidíme sílu tečnou FGT a sílu normálovou FGN. Síla normálová se vyruší s odporem nakloněné roviny a tyto dvě síly již v dalších výpočtech nemusíme brát v úvahu. Zůstává nám pouze síla tečná která nutí pohybovat se těleso směrem dolů po nakloněné rovině. Ve chvíli, kdy se těleso pohybuje po nakloněné rovině díky tečné složky tíhové síly, tak proti pohybu začne působit síla třecí. Protože podmínkou v zadání je, že pohyb musí být rovnoměrně přímočarý, bez zrychlení, tak musí platit, že tečná složka tíhové síly je stejně velká jako třecí síla. Pokud by tomu tak nebylo a tečná složka by byla větší, pak by se pohybovalo těleso se zrychlením. Pokud by byla menší, pak by se těleso vůbec nerozjelo. Nyníž příklad vyřešíme. Výjdeme tedy z informace, že tečná složka tíhové síly musí být stejně velká jako třecí síla. Výjdeme z toho, že musíme znát vzorce. Tečná složka tíhové síly je Fg krát sinus alfa a třecí síla je součinitel smykového tření krát Fg krát kosinus alfa. Dáme tedy tyto výrazy do vzájemné rovnosti. Všimněte si... Neznámé, kterou chceme hledat, tedy jedna strana rovnice, druhá strana rovnice. A výhodou je, že na obou stranách je FG, tedy můžeme tento výraz škrtnout. A zůstává nám zde pořád neznámá, kterou hledáme. Upravíme si rovnici stačí dosadit za úhel alfa a máme výsledek. Součinitel smykového tření je 0,58 setin. Zadání předposlední úlohy je takovéto. Kvádr položený na nakloněnou rovinu, svírající s vodorovnou rovinou úhel 30 stupňů, urazil při nulové počáteční rychlosti dráhu 4 metry za dobu 2 sekundy. Vypočtěte součnitele smykového tření mezi kvádrem a rovinou. Co nám prozradí zadání? Řešíme příklad s nakloněnou rovinou, jejíž úhel je 30 stupňů. Víme, že pohyb tělesa je rovnoměrně zrychlený, protože z nuly se za dvě sekundy dostane do vzdálenosti 4 metry. Máme tedy zjistit, jak velký je součnitel smykového tření, aby byly splněny výše uvedené podmínky. Vypíšeme si známé hodnoty. První z nich je úhel sklonu nakloněné roviny, což je alfa rovná se 30 stupňů. Dále dráha, kterou těleso urazilo, a označíme s hodnota dráhy 4 metry. Doba, za kterou tuto vzdálenost těleso urazilo, čas T 2 sekundy. A zůstává už pouze neznámá, kterou máme vypočítat. To je součnitel smykového tření, značený malým písmenkem F, a to je naše neznámá. Tíhovou sílu nyní rozložíme do dvou složek. Do složky tečné a normálové. Normálová složka bude kolmá k nakloněné rovině a tečná složka bude rovnoběžná s nakloněnou rovinou, ovšem obě tyto složky budou mít působiště v těžišti tělesa. Právě na obrázku vidíte sestrojení všech rovnoběžek. Zde již místo tíhové síly svislé vidíme její dvě složky. Vidíme sílu tečnou FGT a sílu normálovou FGN. Síla normálová se vyruší s odporem nakloněné roviny a tyto dvě síly již v dalších výpočtech nemusíme brát v úvahu. Zůstává nám pouze síla tečná. Která nutí pohybovat se těleso směrem dolů po nakloněné rovině. Proti směru pohybu působí síla třecí. Na obrázku vidíme, že třecí síla je menší než tečná složka tíhové síly. To znamená, že nedojde k jejich vzájemnému vyrušení a pokud odečtu od tečné složky tíhové síly třecí sílu, tak dostávám nenulovou výslednici. Tedy těleso se po nakloněné rovině bude pohybovat se zrychlením, což nám přikazovalo zadání úlohy. Zde již je výsledek všech působících sil. Zhrňme si ještě všechny působící síly. Vidíme, že výslednice je dána součtem těchto rozdílů. Na jedné straně je to rozdíl tečné složky tíhové síly a třecí síly, a na druhé straně je to rozdíl síly, která je odporem nakloněné roviny a normálové složky tíhové síly. Odpor nakloněné roviny, odporová síla působící proti tomu, aby těleso nepropadlo do půdy nakloněné roviny, je stejně velký tento odpor, jako je normálová složka tihové síly. Proto rozdíl těchto sil je nulový. Ovšem, Tečná složka tíhové síly je větší než třecí síla, proto zde existuje jakási výslednice, která udělí tělesu zrychlení. Jak to víme, každá síla je rovna hmotnost krát zrychlení. Tedy, pokud máme nenulovou výslednici, tak se těleso musí pohybovat se zrychlením. Pojďme k samotnému řešení. Výjdeme tedy ze závislosti, kterou jsme si vysvětlili před chvílí. Zároveň víme, pokud jde o zrychlení, že dráha zrychleného pohybu je jedna polovina AT na druhou, a tímto způsobem dokážeme vyjádřit v rovnici právě neznámé zrychlení A. Proč uvádíme zrovna tento vztah? Protože když si zrychlení a vyjádříme, tak získáváme vztah 2 krát s lomeno t na druhou, dráhu, kterou vykoná těleso známe, 4 metry, doba pohybu 2 sekundy, tedy získáváme zrychlení 2 metry za sekundu na druhou. Také známe tečnou složku tíhové síry, je to m krát g krát sinus alfa. Tento vztah je možné odvodit, což je poměrně složité, proto stačí si jen pamatovat, že vždy tečná složka je spojena funkcí sinus. Normálová složka je zase spojená s funkcí kosinus, tedy normálová složka tíhové síly je mg kosinus alfa. Teď už stačí jen všechny uvedené vztahy spojit dohromady. Dosadíme si za zrychlení, dosadíme si za g tíhové zrychlení, dosadili jsme i úhly alfa. A zůstává nám pouze jediná neznámá, protože hmotnosti se vyskytují v každém sčítanci a můžeme je zrušit. Upravíme si rovnici a máme výsledek, tedy součnitel smykového tření má hodnotu 0,35 setin. Podívejme se na zadání poslední úlohy. Těleso o hmotnosti půl kilogramu leží na vodorovném stole a je uvedeno do pohybu závažím o hmotnosti 0,2 kg, které je k němu připevněno nití vedenou přes skladku na rohu stolu. Určete zrychlení tělesa a sílu, kterou je napíná na nit, když víte, že součinitel smykového tření je 0,2 desetiny. Co prozradí text? Těleso, které leží na stole, má hmotnost 0,5 kg. Toto těleso je spojeno se závažím, které má hmotnost 0,2 kg. A toto závaží je připojeno přes skladku na rohu stolu a vysí směrem dolů. Naším úkolem je určit zrychlení tělesa a sílu, kterou je napíná na nit. Poslední známou informací je hodnota souční telesmikového tření, což je 0,2 desetiny. První těleso si tedy označíme s indexem 1, hmotnost M1 je půl kilogramu. Druhé těleso, které je připojeno a vysí směrem dolů, označíme s indexem 2, M s indexem 2. Víme, že součinitel smykového tření mezi tělesem a vodorovným stolem je 0,2. Stačí už jenom poznamenat neznámé otázky, které máme zjistit, a to je zrychlení tělesa a síla, kterou se napíná vlákno. Síla velké F, neznámá, a zrychlení malé A. Jaké síly působí na naše tělesa? Nejprve se podívejme na těleso, které je položeno na vodorovné rovině. Víme, že na něj působí tíhová síla, ta je však kompenzována odporem stolu. Tedy Fr minus Fg1 je 0 N a s těmito silami nemusíme pracovat. Ve chvíli, kdy se rozpohybuje těleso díky tahu nitě, je znázorněno F s indexem N, tak na těleso začne působit třecí síla. Ta brzdí posunování tělesa po stole. Pokud se podíváme na síly u tělesa, které vysí na kladce, tak zde působí tíhová síla FG2 a pád tělesa je bržděn pomocí nitě vlákna, které drží těleso F s indexem N. Zde ještě máme přehled výslednic, které budou způsobovat pohyb jednotlivých těles, tedy výslednice FV1, která způsobuje pohyb tělesa po stole, je rovná rozdílu FN, síla nitě, a FT třecí síly. A na druhé straně výslednice sil FV2 u tělesa, které je na kladce, tak tato výslednice je rovna rozdílu FG2 a FN, kde FG2 je tíhová síla působící na zavěšené těleso a FN je tahová síla nitě. Jak vyřešit tuto úlohu? Sepíšeme si nejprve obě rovnice, se kterými jsme před chvíli pracovali. Tedy první rovnice je výslednice 1 Fn-Ft a výslednice 2 Fg2-Fn. Dosadíme všechny informace, které o těchto silách víme. Tedy výslednice FV1 je vždy hmotnost krát zrychlení a u prvního tělesa hmotnost toho tělesa, které rozpohybujeme, známe. Síla nítě Fn je neznámá, tu máme vypočítat. A třecí síla na vodorovné rovině je součnitel smykového tření krát hmotnost tělesa krát tíhové zrychlení G. Tím máme první rovnici. U druhé rovnice opěr výslednice je hmotnost krát zrychlení, ovšem tentokrát se pohybuje druhé těleso, tedy proto se zde vyskytuje hmotnost M2. Tíhová síla, která působí na těleso, je vždy M krát G, tedy v našem případě M2 krát G, a viděli jsme, že síla FN je byla pouze potržená, protože se jedná o sílu nitě a to je neznámá. Dosadíme hodnoty, které známe. Hmotnost tělesa prvního jsme znali, součinit smíkové tření také, hmotnost bez problémů a tíhové zrychlení jsme zaokrouhli na 10. Hmotnost druhého těla jsme také znali a po dosazení všech hodnot se nám krásně upravily dvě rovnice, které mají dvě neznámé a obě neznámé jsou přímo zadány jako otázky, které máme vyřešit a vypočítat. Podívejme se na řešení dvou rovnic o dvou neznámých. Obě rovnice jsme vypočetli a zjistili před chvílí. Tedy z první rovnice si vyjádříme neznámou A, tedy zrychlení. Získáváme výraz 2fn minus 2. A toto zrychlení dosadíme do druhé rovnice, čím získáme pouze jednu rovnici o jedné neznámé. Protože máme už pouze jedinou neznámou, je možné pomocí úprav, jako je roznásobení závorky a převedení výrazu na příslušné strany, zjistit, jak velká je právě síla napětí nitě, to je ta neznámá, a výsledkem je hodnota 1,7 N. Tuto sílu stačí zpětně dosadit do vyjádřené neznámé pro zrychlení a dostáváme zrychlení 1,4 metru za sekundu na druhou a tím jsme odpověděli na obě otázky. Nid je napínána silou 1,7 N a obě tělesa se budou pohybovat se zrychlením 1,4 metru za sekundu na druhou.